Vážené paní senátorky a poslankyně, vážení páni senátoři a poslanci, milí hosté a přátelé Izraele, dovolte mi přivítat vás jménem organizátora České společnosti Přátel Izraele na konferenci, jejíž původní název měl znít Izrael a Evropa, zamlčená fakta a rozšířené mýty. Čekají vás burcující příspěvky, které vás dost možná donutí přehodnotit některé postoje, založené, jak se ukáže, na neúplných informacích. Proč nemáte úplné informace, co v nich chybí, komu a proč úplné či pravdivé informace vadí, i to budou témata dnešní konference. Vloni na jaře v norském Oslu proběhla konference Evropské aliance pro Izrael, jejíž je Česká společnost Přátel Izraele členem. Část řečníků, které mám tu čest vám dnes představit, jsem poprvé slyšel právě tam. Jejich tehdejší příspěvky mne hluboce zasáhly a rozhodl jsem se je představit zde v Praze. Chovám hluboký respekt k práci a výsledkům našich dnešních řečníků a jejich týmů. Věřím, že na konci dne mi dáte za pravdu. Mezi nimi bohužel dnes chybí Hillel Neuer, ředitel UN Watch a svědek double standardu v přístupu Organizace spojených národů a jejich institucí vůči Izraeli oproti dalším státům. O jeho pohled na vztah OSN Izrael ale ochuzeni nebudeme. Hillel, přednášející dnes v New Yorku, nás pozdraví ze záznamu a rozdělí se s námi o retrospektivu i výhled vztahů OSN Izrael. UN Watch je v Ženevě sídlící nezisková organizace, monitorující, zda OSN a její podřízené instituce, tak říkajíc, pískají rovinu. Jak správně tušíte, UN Watch má čím dál více práce. Dalším milým v programu neuvedeným hostem je poslanec Knesetu za Likud, pan Amir Ohana, jehož účast se podařilo potvrdit až včera odpoledne. Amir bude hovořit hned po pauze na oběd a plánované odpolední příspěvky se tak posouvají o jednu hodinu. Česká společnost Přátel Izraele, organizátor konference, byla založena v roce 1990 a má celorepublikovou působnost. Jejím posláním je sdružovat Čechy se zájmem o Izrael a zprostředkovávat jim neskreslené informace o dění v zemi. Rádi mezi sebou přivítáme všechny zájemce o Izrael a česko-izraelské vztahy. Informace o členství naleznete na webu www.cspi.cz. Česká společnost Přátel Izraele je financována výhradně z členských příspěvků a darů Přátel Izraele, nikoli ze státních, municipálních či evropských fondů. ČSPI je i přesto hlavním sponzorem této konference, za což patří velký dík jejím členům. Konference by nebyla možná bez laskavé a profesionální pomoci Karla Sedláčka z ICEJ, poslance Pavla Šrámka a jeho asistentky Petry Slavíkové, Tomáše Krause z Federace židovských obcí a Gabriely Šulcové z agentury CRS. Dovolte mi poděkovat i dalším sponzorům dnešní konference, společnostem Bestergold, Izraelsko-židovský kongres, Kooperativa, Milk Natur, Passernvest a Reflex. Mé poslední, ale významné poděkování patří našim milým hostům z Izraele, kteří přijali naše pozvání a budou zde dnes přednášet. Děkuji za pozornost a nyní už mi dovolte předat slovo věrnému příteli Izraele, panu poslanci Pavlu Šrámkovi, který má velkou zásluhu na konání dnešní konference a převzal nad ní záštitu. Děkuji. Vážený pane předsedo, drazí hosté z zahraničí i z domova, dámy a pánové. Dovolte mi, aby vás jménem parlamentu České republiky přivítal na konferenci Evropa a Izrael 2017. Jsem velmi poctěn, že jako poslanec a místopředseda zahraničního výboru sněmovny mohu převzít záštitu nad touto mezinárodní konferencí na parlamentní půdě společně s velvyslanectvím státu Izrael v Praze. Konference je pořádána a organizována Českým spolkem Přátel Izraele v čele s jejím předsedou Zbyňkem Passerem. Když mě Zbyněk oslovil, neváhal jsem ani minutu a děkuji mu za to. Dovolte mi jen krátké osobní zamyšlení. Minulý týden jsem jako člen mezinárodní delegace navštívil Izrael
abych se více dozvěděl o současném dění v této oblasti a byl, jak se říká, up to date. Navštívili jsme Jeruzalém i Ramalách, jižní Izrael, západní břeh i oblast u pásma Gaza. Mluvilo se o politické situaci, o vodě, o energii, o zemědělství. Při každé návštěvě je vidět ohromný pokrok a rozvoj celého Izraele. Minulý rok jsem samozřejmě navštívil i jiné země v oblasti na Středním východě, jako Turecko, Saudskou Arábii, Omán, ale i Maroko či Egypt. Musím říci, že jedině v Izraeli se vždy cítím jako v Praze či v Plzni. Proč tomu tak je? Odpověď je velmi jednoduchá. Izrael je totiž jediná a opravdová funkční demokracie na Středním východě. Česká republika, respektive Československo, mělo a má více než nadstandardní vztahy s Izraelem. Je známo, že náš první prezident T.G. Masaryk jako vůbec první evropský prezident navštívil tehdejší území Palestiny po první světové válce. Československo pomáhalo v letech 1947 a 1948 státu Izrael v jeho úsilí v budování a hlavně obraně státu. Po roce 1948 se postupně vztahy ochlazovaly, jako ostatně v celém tehdejším sovětském bloku. Po roce 1989 byly však plnohodnotné vztahy opět navázány a neustále se rozvíjejí jak v oblasti politické, kulturní, tak i ekonomické. Společné zasedání vlád je toho důkazem. Ale co o Izraeli vlastně ví česká společnost dnes? Odkud čerpat informace? Tvrdím, že po době ledové, kamenné či bronzové žijeme dnes v době internetové. Nevíme-li třeba, kdy se narodil Karel IV., nevadí, Wikipedie nám to sdělí. Nevíme, co dávají v kině či hrají v divadle, nevadí, vygooglujeme si to. To jsou ty pozitivní stránky naší internetové doby. Ale jak už to bývá, každá mince má dvě strany. Na netu najdeme mnoho informací, miliony takzvaných zaručených zpráv. Problém je, že málo která z nich je pravda. Je to virtuální svět ideologie, PR reklamy, firmami placených blogů, facebookové profily různých neziskových organizací placených vlivovými skupinami. Člověk se v tom už začíná ztrácet. A i o tom, co je a není pravda a o vztahu Evropy a Izraele, bude dnešní konference. A proč se Evropská konference koná v Praze? Odpověď je opět velmi jednoduchá. Brusel je možná mozkem Evropy, ale Praha vždy byla a je srdcem Evropy. Přeji vám příjemný a zajímavý den. Děkuji. Nad dnešní konferencí přijal i záštitu velvyslanectví státu Izrael. Bohužel pan Eran Yuvan, chargé d'affaires, se omlouvá, že nemůže být na otevření této konference a požádal mě osobně, zda bych tady mohl přečíst jeho otevírací řeč nebo uvítací řeč, kterou se tedy, pokud mi dovolíte, tak učiním. Dear Vice Chairman Šrámek, Mr. Passer, dear speakers, friends, ladies and gentlemen, welcome. One would be hard-pressed to find a better venue for the conference, focusing on the relations between Israel and Europe than Prague, often called the heart of Europe. I sincerely wish I could be here with you during the opening of the conference. Unfortunately, other obligations intervened that prevented me from delivering the speech in person. First of all, I would like to thank all of you for coming. In the same breath, I must thank and praise the organizers
namely the Vice Chairman Šrámek of the Committee on Foreign Affairs of the Chamber of Deputies of the Parliament of the Czech Republic, and Mr. Passer of the Czech Friends of Israel Association for the wonderful effort that brought you all here. The long journey our guests have made serves as a reminder to all of us how important the partnership between Israel and Europe is. Me, myself, as an Israeli diplomat, care naturally very much about fostering the cooperation on this level. Especially in the light of previous years, I believe we can jointly benefit from sharing experience in various fields, such as security, counterterrorism, migration, cyber, and energy. Together, Israel and Europe can meet challenges, take advantage of opportunities, and move forward. Wishing you an enjoyable and fruitful conference. Thank you, Eran Yuvan, Chargé d'Affaires, Embassy of Israel in the Czech Republic. Na závěr mého úvodníku mi dovolte citát jednoho klasika, velkého demokrata. Nesouhlasím s tvým názorem, ale budu dělat všechno pro to, aby to mohl říkat. Chtěl bych, aby se dnešní konference v tomto duchu nesla. Děkuji vám a přeji vám zajímavý den.